Můžu vám vzít plášť, slečno? Ne, děkuji, Barbaro. Je někdo ve zborovně? Já ani nevím, slečno. Mám vám přinést čaj, slečno? Ne, děkuji, chci být chvíli sama. Slečno Erová, konečně jste tady. Dovolila jste mít dosti, slečno Vocová. Ano, dovolila jsem vám udělat si tam procházku už včera i předevčírem. A každý den za tu krátkou dobu, co tu jsem. Doufám, že plním všechny své povinnosti. Ano, plníte vše dobře, přesně, jak mě ujišťovali, když jsem převzala ředitelování po slečně Templové. Ta o vás mluvila jen v superlativech. Nerada bych vás zklamala, slečno Vocová. Je zarážející, když učitelka, která mi byla doporučena, mě nutí zamýšlet se nad jejími kvalitami tak brzy. A mohli to tak říci, utíká ze školy každé odpoledne. Člověka napadá, proč asi? Už se to nestane, slečno Vocová. To pevně doufám. Chodí každý den do vsi na poštu. Jak to víte? No řekla mi to stará poštmistrová. Ach, ta vždycky moc mluví. Ne, slečna Erová chodí každé odpoledne na poštu, jestli tam není pro ně dopis. A když zjistí, že ne, tváří se jako o pohřbu. Mám dojem, že dnes máte večerní dozor při studiu žákyně. Ano, slečno Vocová, a potom dohlednu, aby šli spát. Výborně, ale nezmeškejte večeři, prosím. Jestli je J.E. schopna předložit uspokojivé doporučení, mohu jí nabídnout místo, kde je pouze jeden žák děvčátko. Plat činí 30 liber za rok. Nabídku adresujte paní Fairfaxové, Sonfield u Milkatu. Tak dobře, Barbaro, ať už se to nikdy neopakuje. To je vše, můžete jít. Ano, prosím. Slečno Vocová. Chcete se mnou mluvit, slečno Erová? Ano, slečno Vocová. Je to pro mě mimořádně důležité, prosím. Mám teď hodně práce, slečno Erová. Ale když je to důležité, tak mluvte. Slečno Vocová, mám příležitost přijmout jiné místo. Vy chcete odejít z Lovudu? Je to prosím místo, kde bych dostávala plat 30 liber ročně. Dvojnásobek toho, co tady. A přejete si, abych to přednesla panu Brocklehurstovi, že ano? Kdybyste mohla, byla bych vám vděčná. Měla byste požádat o souhlas paní Reedovou, svoji opatrovnici. Paní Reedové je jedno, kde já budu. A pak, slečno Erová, celou věc musí projednat výbor. Bude to chvíli trvat. Ale nemějte strach. Vy jste si vedla vždycky velmi dobře. A výbor vám určitě doporučení dá, milá slečno. Děkuji, slečno Vocová. Slečno Erová, zrovna vás scháním. Právě přijel někdo, kdo by vás chtěl vidět. To bude povozník pro moje zavazadlo. Kde pak je to mladá žena? Povozník přijde až za půl hodiny. Ať nechá zavazadlo v hostinci, odjedu ranním dostavníkem. Kdo je ta návštěva? Je to opravdu ona? A jak jí to sluší? No, kdo pak jsem? Nepoznáváte mě, slečno Erová? Beci! Barbaro, to je moje milovaná přítelkyně Beci. Moje chuva z Gateshedu. Byla na mě jediná milá. O, takže bude o jednoho víc na čaj, slečno. Ale kde si můžeme popovídat? Učitelka, s kterou mám pokoj, tam zrovna studuje. Ale ve zborovně je volno, slečno. Pojďme, musíme si toho tolik říct. Beci, vy jste vdaná. Ano, vdala jsem se skoro před 5 lety za kočího Roberta Lína. Vzpomínám si na něj, je to výborný člověk. Máme chlapce, jmenuje se Bobby a děvčátko, které se jmenuje, hádejte jak? Jak? Jana. Beci, děkuji vám. Odešli jste z Gateshedu? Ne, starý vrátný umřel a my jsme dostali jeho domek. Mm. Vy jste ani moc nevyrostla, slečno Jano. A měla byste trochu přibrat. Vidím, že se vám moc nelíbím, Beci. Posaďte se. Ale ne, to jsem neřekla. Jste elegantní a vypadáte jako dáma. Přesně tak jsem si vás vždycky představovala. Jako dítě jste krasavice nebyla. Ale chytrá hlavička. Co vás naučili? Umíte hrát na piano? Ano, trochu. Slečna Reedová tak pěkně nehraje. Vždycky jsem říkala, že je přetrumfnete. Co ještě umíte? Malovat? Jeden z mých obrázků je tamhle nad krbem. O, ten je moc krásný. Beci,
Poslala vás moje teta? O, to ne, ne. Ale dostala dopis, ve kterém stálo, že odcházíte na jiné místo. Tak mě napadlo, že se na vás zajdu podívat, než zmizíte bůh ví kde. Vy jste anděl. Musím vám povědět o rodině. No, slečna George je moc krásná dívka. Málem prchla s jedním lordem, ale její sestra to vyzradila a teď se nemůžou ani vystát. Pan John je velké zklamání. Poslali ho studovat práva, ale nechal toho a teď vede nevázaný život. Vaší tetice se dařilo dobře, jenže teď je moc špatná. Hrozně se trápí kvůli mladému panu Johnovi. Ne, Beci, prosím, ta rodina mě už nezajímá. Už nikdy si na ní nevzpomenu. Pojďme si povídat o nás. Opravdu? No, paní vám nenapsala, že k nám přijel ten pán? Jaký pán? Pamatujete si, jak paní Reedová vždycky říkala, že příbuzní vašeho otce jsou chudí a obyčejní? Hmm. No, možná jsou chudí, ale určitě stejně vznešení jako Reedovi. No a jednou, to už bude asi 7 let, přijel do Gatesheadu pan R a přál si vás vidět. Byla jsem přesvědčena, že vám to paní napsala. Hmm. Ani slovo, Betsy. Pane bože, paní mu tenkrát řekla, že jste ve škole, asi 50 mil daleko. On vypadal strašně zklamaně. Protože se chystal někam do ciziny a loď odplouvala za 2 dny. Vypadal jako opravdový gentleman, myslím, že to byl bratr vašeho otce. A víš, jak se ta země jmenovala, Beci? Hmm. Byl to ostrov, 1000 mil daleko, dělá se tam víno, sluha mi to říkal. Madeira? Ano, ano, to je ono, přesně tak. Opravdu odplul? Určitě, v domě zůstal jen 5 minut. Paní s ním jednala povýšeně. Pak o něm řekla, že je to jen obyčejný obchodník. Můj Robert myslí, že prodává víno. Možná. Může být úředník nebo zástupce vinařské firmy. Slečno Jano, nemůžu se zdržet dlouho. Za chvíli přijede povoz a veme mě zpátky domů. Nepustím vás, dokud něco nesmíte. Pojďte, Barbora už bude mít hotový čaj. Sednem si v kuchyni a budem si ještě povídat. Právě začínám nový život, musím vám o tom vyprávět. Ne. Ano. Vítám vás na sortvindu, madame. Děkuji. Pojďte prosím dál. Johne, odneste dámě zavazadla. Jo, na to je John. Prosím se mnou, madam. Oh. Je tu slečna Aerova. Vítám vás, moje drahá. Děkuji, madam. Paní Fairfaxová, prosím. Ano, osobně, slečna. Cesta z Milka tu musela být úmorná. John jede pomalu. A jak dlouho jste jela dostavníkem? Z Loudnu jsme odjížděli ráno 4:00. Stávala jsem 3:00. O, musíte být unavená. Posaďte se, prosím. Není to vaše místo? Já se mohu posadit třeba tady. Zdá se, že máte zimou skřehlé ruce. Lee, je hotové občerstvení? Ano, madam. A připravte také horký punč. Voda se vaří, madam. Aha. Doufám, že ještě dnes uvidím slečnu Fairfaxovou. Jsem ráda, že ještě není příliš pozdě, abych uviděla svou žačku. Slečnu Fairfaxovou. Fairfaxovou? Vy myslíte slečnu Warrensovou. Vaše budoucí žačka se jmenuje Warrensová. Warrensová? Ano. Děkuji, Oli. Napijte se, prosím, punče, to vás zahřeje. Takže slečna není vaše dcera? Ne, já nemám rodinu. Jsem opravdu ráda, že jste přijela. Bude to docela příjemné mít si s kým popovídat. Thornfield je překrásný dům, ale v tento čas je tady člověku velmi tesklivo. Je tu sám. Tedy ne tak docela, Lee, moje komorná. Zůstává v domě se mnou a John a jeho žena jsou velmi slušní lidé, ale je to konec konců jen personál.
Poslušte si, slečno Érová. Neostýchejte se. Snad vás moje žvatlání nebude při jídle rušit. Dala jsem vám přichystat pokoj hned vedle mého. Je to sice menší místnost, ale myslela jsem, že bude pro vás lepší než některý z těch velkých pokojů v průčelí. Popravdě řečeno, v předních pokojích je lepší nábytek, ale jsou příliš veliké a opuštěné. Sama tam nikdy nechci spát, tak prosím. Oh, je překrásný. Děkuji, paní Fairfaxová. Je to od vás velmi milé. Milé? Nesmysl. Mám radost, že tu budu mít konečně společnost. Ale teď vás opustím, abyste se mohla vyspat. Dobrou noc, moje drahá. Dobrou noc, paní Fairfaxová. Dobré jutro, moje drahá. Vidím, že jste raní ptáče. Už jsem byla v parku. Je to velmi krásně. Pojďte dál, moje drahá. Už máme připravený čaj. Čaj přijde vždycky vhod. Tak jak se vám u nás líbí? Je to tu moc pěkné. Ano, je to pěkné místo. Ale obávám se, že brzy schátrá. Jestli se pan Rochester nerozhodne přijet a usadit se tady natrvalo. Pan Rochester? Kdo je to? No přece majitel Thornfieldu. Vy nevíte, že se jmenuje Rochester? Tak Thornfield nepatří vám? Co mě? No, bože, dítě. A to je nápad. Ne, jsem tu jenom správcová, hospodyně. Jsem sice s Rochesterovými vzdáleně příbuzná, totiž můj manžel byl. Měl tady blízko faru, jmenuje se to Hay, je to odtud pár mil. Matka nynějšího pana Rochestera byla Fairfaxová, druhá sestřenice mého manžela. Ale já to nezdůrazňuju, to ne. Pan Rochester se ke mně chová vždycky zdvořile a já víc nečekám. A co to děvčátko, moje žákyně? To je schovanka pana Rochestera. A on mě požádal, abych pro ní našla vychovatelku. A? Už jsou tady. Pojďte, představím vám ji. Až skončíte vyučování, tak vás provedu podobně. Děkuji. Dépêchez-vous. Bonjour bien. Hola. Je zde Sophie. Adéla, táta. Aha, tady je. Dobré jítro, slečno Adélo. Tohle je dáma, která vás bude učit a která z vás jednou udělá vzdělanou dívku. Bonjour, madame Fairfax. Enchanté, mademoiselle. Tak ty jsi francouzka? Nevěděla jsem, že budu mít žačku cizinku. Ano, Adéla se narodila v Evropě, má drahá. A je v Anglii teprve asi 6 měsíců. Mluví naší řečí docela dobře, ale nemá chuť se v ní zdokonalovat. A já zase francouzsky neumím. To je Sophie, la bonne, jak ona říká chůvě. Mademoiselle? Nous aurons bien des choses à faire ensemble, Sophie. Ah oui, bien sûr. Elle parle parfaitement français. Ano, měla jsem výbornou učitelku. Učila jsem se u ní po mnoho let. Rozumíš mi? Ano, mademoiselle. Tak dobře. A protože ty máš mluvit anglicky jako anglická lady, budeme o této chvíle mluvit jen tou řečí. Já to zkusím, mademoiselle, jestli mi to půjde. Tak se snaž, vždy to už umíš. A jak se jmenujete? Jana Érová. Érová. Ráda bych, kdybyste se jí trochu poptala na její rodiče. Jistě vám řekne víc než mě. Adélo, žila jsi v Paříži? Mais oui, mademoiselle. No. Ano, mademoiselle. A s kým jsi tam žila? Sama jenom s maminkou, prosím. Ale pak mi najednou umřela. Oh, ty ubožátko. Co bylo dál? Žila jsem u jedně chudých lidí, ale pán Rochester Evny no. Přišel
a zeptal se mě, jestli s ním nechci žít v Anglii, protože mě znal z doby, kdy maminka byla naživu. A on mi nosil do Belchove de Joué. Hezké šaty a hračky. Da. Ale teď mě úplně opustil a není tady. Musel odjet do zahraničí, Adélo. Ráda zpívám a tančím a umím hodně básní. Zatančím vám, třeba hned. Ale ne, teď ne, drahoušku. Připravili jsme vám rozkošnou pracovnu, slečno Érová. Je tam fortepiano, globus a všechno, jak má být. Chcete se tam podívat? Velmi ráda, paní Fairfaxová. Sophie, zatímco slečna bude Adélu vyučovat, čeká vás spousta práce. Madame? Sophie, vous aurez des choses à faire, pendant la leçon. Ah oui, mademoiselle. Tak pojďte, prosím. Pojď, drahoušku. Ale já si teď chci hrát na zahradě. Později. V Anglii dělají děvčata to, co se jim řekne. Pojď, zaspíváš mi něco. Très bien. Jen pojďte dál. Tak dnešní vyučování už skončilo? Ano. Pracovna je skvělá. Je tady všude vzorný pořádek. To víte, má drahá. Pan Rochester sem jezdí zřídka kdy, ale za to vždycky bez ohlášení. Proto musí být dům stále připraven. Pan Rochester je tak přísný a náročný člověk? Má vkus a zvyky vyšších kruhů. Očekává, že jeho dům bude vždy přiměřeně upraven. Máte ho ráda? Je oblíben u lidí? O ano. Rochesterovi tady vlastní od nepaměti většinu půdy. A rodina je tu ve velké vážnosti. A vy ho máte ráda? Ale to víte, že ho mám ráda. Stejně jako jeho nájemci. Je ke všem laskavý, ačkoliv je skoro nezná. Řekněte mi o něm něco. Jakou má vlastně povahu? Je to velmi dobrý pán, slečno. Ale jakou má povahu? No já bych řekla, že se mu nedá nic vytknout. Možná, že je trochu zvláštní, pořád cestuje. Musel už projet hezký kus světa, co ho znám. A řekla bych, že je chytrý. Ale vlastně jsem s ním nikdy moc nemluvila. A v čem je zvláštní váš pán? A to je těžké, to se nedá snadno říct. Poznáte to, až když s vámi mluví. Nikdy nevíte, jestli žertuje nebo je vážný. Jestli má radost nebo naopak. Rozumět mu je velice těžké. Tedy aspoň pro mě. Ale jako pán je velmi dobrý. Tak. A teď vám ukážu dům, jak jsem slíbila. Děkuji. Prosím. A to mě nenapadlo, že tu jsou tak velké místnosti. Ještě nikdy jsem tak ohromné neviděla. Tam vzadu je jídelna a tady přijímací pokoj. Každý den tu otvírám okna, aby se tu pořádně vyvětralo. Všude je skvělý pořádek. O, však je to taky moje pícha, má drahá. Tak a teď znáte celý náš dům. Ještě jsme nebyli v nejvyšším patře. O, tam není nic k vidění. Říkala jste, že ze střechy je krásný rozhled. Vy chcete lézt až na střechu? Mm-hmm. No dobře, jak myslíte? Hlídka byla skutečně nádherná, ale všimla jsem si, že paní Fairfaxová je nějak nesvá a že by se chtěla vrátit. Děkuji vám, že jste mě tam vzala. Ze zhora je opravdu krásný pohled. Tady je skutečně hezky. V tomhle patře bydlí sloužící? Ne, ti bydlí v zadním křídle, tady nebydlí nikdo. Tak tu máte strašidlo. Strašidlo? O ničem takovém nevím. Paní Fairfaxová, někdo se tady směje. Kdo je to? Nejspíš někdo ze služebnictva. Možná Grace Poolová. Ona tu nahoře šije. Někdy je u ní lí a potom dělají rámus. Grace? Grace? Moc tam hlučíte, Grace. Víte, že se to nesmí. Grace šije a pomáhá při práci v domě.
Ráda se napije piva, ale jinak pracuje dobře. Půjdeme dolů, tady to není zrovna útulné. A taky je nejvyšší čas na večeři. Já bych na té střeše vydržela stát věčnost. Ale být vámi, víckrát bych tam nechodila. Bývá tam někdy moc ošklivý vítr. Je to nebezpečné. Neposlechla jsem paní Fairfaxovou a pokud jsem měla jen chvilku volno, vystoupila jsem na střechu a odtamtud jsem pozorovala vzdálený obzor. Toužila jsem poznat ten rušný svět za ním. Měla jsem před sebou klidnou budoucnost. Moje žákyně, původně rozmazlená a zhýčkaná, začala být brzy poslušná a učenlivá. Navzdory svému štěstí jsem však stále cítila uvnitř jakýsi neklid. Nemohla jsem tomu zabránit. Mám neklid v povaze. Nepřipadalo mi to zvláštní. Takových jako já, kteří stále touží po činnosti a po změně, je jistě mnoho. Co se děje, paní Pulová? Není vám dobře? Tímhle to všechno vyléčím. Slečno Jano, snad nejdete ven? Nesu do vesnice na poštu psaní od paní Fairfaxové. Ale to jsou 2 míle přes kopec a nahoře to pořád strašně fouká a ke všemu se už brzo setmí. Chci se trochu projít a tmu mám ráda. Uhněte! Dojdu pro pomoc, pane. Bude to jen podvrknutí, žádná zlomenina. Zůstanu s vámi, dokud neuvidím, že můžete vsednout na koně. Měla byste být doma. Odkud jste? Ze Sonfieldu. Šla jsem na poštu. Ze Sonfieldu? Jsem vychovatelka. A tak. Vychovatelka. Můžu se o vás. Promiňte. Okolnosti mě nutí vás obtěžovat. Ustupte. Děkuji. Jeden. To jsem ráda, že už jste doma, slečno. Náš pán přijel, spadl z koně, má podvrknutý kotník. Zrovna je u něj pan doktor Carter. Vůbec se nemůže postavit. Ale může. Neměl byste chodit, pane. Poslyšte, doktore, já vím, co mám dělat. Vy jste pan Rochester.
Máte brilantní úsudek. Slečno Érová. Já jsem totiž pan... Slečno Érová! Slečno Érová! Zítra odpoledne spolu vypijem šálek čaje. Přesně v 6. Dobrou noc, slečno. Ano, pane. Dobrou noc, pane.